Takže lidičky, dneska bych vlastně chtěl ukázat jednu aplikaci, kterou jsem našel na internetu, jmenuje se to BeatSage. Je to vlastně takový web, kde pomocí umělé inteligence můžete vlastně vytvořit mapování pro kteroukoliv písničku na Beat Saber. Pokud prostě nenajdete vaši oblíbenou písničku nebo song, nebo nějaký prostě cokoliv, od komunity Beat Saberu máte možnost použít umělou inteligenci, která vám to mapování udělá. Můžete vám to udělat vlastně pro spoustu různých obtížností, může vám to také udělat pro 90-stupňový level. Je tam těch nastavení mnohem víc, musíte si to vyzkoušet. A tímhle bych vlastně chtěl představit skupinu Vanilla Ninja, což je fakt stará skupina, která už hrozně dlouho nefunguje, oni už se myslím dávno rozpadli. A tahle skupina vlastně ve mně vyvolává hrozně moc vzpomínek na dětství. Já když jsem chodil ještě na základku, tak jsem to strašně zbožňoval. Já jsem je poslouchal pořád. Koukal jsem na ty jejich videoklipy. V té době vlastně i ty holky se mi líbily. Je to vlastně holčičí skupina, jsou tam tři holky. Mají fakt dobré klipy, zkuste si je najít na YouTube. A teďka si jeden ten song zahrajeme. Celý tohle mapování bylo udělané pomocí umělé inteligence. Neudělal to žádný člověk. Ale hrozně se mi líbí ta písnička. Fakt jo. Ty vole, jeden mi utek, to není možný. Ten byl peckovní.
jako lidičky na to, že to bylo vytvořené pomocí umělé inteligence, tak je to fakt peckovní song. A víte co? Já se zkusím ještě 90-kovej. Zkusím 90 stupňů level. Jak vypadá? Jaký je? Mapa udělaná pomocí umělé inteligence. To nechceš. Ty vole, to je těžký. Ty vole, to nechceš. Ten je těžkej, ty vole. Dobře. Ten je tak těžkej. Ale to je tak blíž sok. Já ho žeru. Ty vole, už tak vidím, že jsem se hrozně posunul po pokoji. Ty vole! Ty vole! Tam je. Ty vole, já vůbec nevím, kde jsem. Tak ten byl peckovní, jako ten 90 stupňovej. Je fakt peckovní, lidičky. Jestli nemůžete najít nějaký song, zkuste použít fakt umělou inteligenci Beat Sage a udělat si svůj vlastní level na úplně jakoukoliv písničku, kterou máte v MP3. Je to fakt pecka. Já vám dám do popisku vlastně odkaz přímo na tu apku. Upozorňuji, že je to celý v angličtině, takže pokud fakt neumíte aspoň základy angličtiny, může být docela problém, že nebudete vědět, na co máte kliknout nebo co máte zmáčknout. Ale když použijete překladáč, tak by to fakt nemělo být tak těžký.